Do... Odbor životního prostředí městského úřadu v Příboře vyhlásil i v tomto roce soutěž o nejhezčí květinovou výsadbu před zahrádek a balkónů domů i bytů. Do uzávěrky 30. června se přihlásilo 32 soutěžících, šestých soutěží jen o pěknou zahrádku nebo před zahrádku, devět o krásnou balkónovou výsadbu a do obou kategorií současně se přihlásilo 17 milovníků květin. Oproti loňskému ročníku 7 soutěžících ubylo. Možná je to tím, že zapomněli, nebo tím, že nevlídné červnové počasí květinám nesvědčilo. Soutěžící budou rozděleni do zlatého a stříbrného pásma. Soutěžící zařazení v loni do zlatého pásma dostávali po ukázky na zahrádkářské zboží ve výši 700 korun. Letos má vyhlašovatel soutěže vyčleněno pro pilné zahrádkáře celkem 30 tisíc korun.